Vystupujeme připraveni dva důležitý muži, pan místostarosta města Vlškova, pan Karel Jorka a Martin Kubín, co je organizátor. Bčko, třetí místo získává pár číslem 96, Pavel Skalický a Našubová, taneční klub taneční školy Staré Brno. Takže si jenom byste poodstoupili, protože toto místo potřebuje pro další páry. Třetí místo v Dčku získává pár číslem 144. Martin Blažek, Aleška Vrágová, taneční klub Marinde. Kytička pozornosti od našich sponzorů, také diplomy a další věci. Ukázka do odporu asi dance point. Druhé místo získává vás číslem 45, Štefan Boží, Kristýna Kužická, Téška, Kifan, Nová Vaňa. Vítězové této soutěže je pán s číslem 37, pane Čurka, pane Vánková, pane Číklo, pane Češko, pane Stane. A opět přichází místostarosta města Vlškova, pan Karel Jurka a také Martin Kubí, který je ze svojí. Tam zastupce Bojí Olomou, Tarle Brno, Klasik CSV Čehory. Takže blahopřejeme tady vítězu a už vyhlašujeme místo třetí. To získává pár s číslem 57, jako Pospíšek Ester Dostálová. Taneční klub Bojí Olomou. Dnes bronzový v celička v latině. No teď chvíli kouká napětí. Místo druhé získává pár s číslem 100. Na konci je šestka. Mezitím čtyři. Martin Berčík, Karolina Becíková, taneční klub Klasik CSVČ Hodonín. Tak blahopřejeme. Takže stříbrné medaile pro Martina a Karolínu. Dojí do Hodonína. A poprosím o fanfáru pro poslední vítězný pár dnešní soutěže Májové ceny Vyškova. Dospělý C-čko Latina je pár číslem 156. Jevgení Mogilnikov. Pavlína Morklová, taneční klub taneční školy Starlet Brno.